Takže ahoj, já vás vítám u mýho prvního videa a tady to video je, co mě prostě nejvíc dokáže naštvat. Je to vlog a nebojte se, plánuju i videa s kamerou a prostě plánuju i vlogy, kde budu vidět já sama. Takže si o to nebojte, ale nejdřív prostě takhle z Minecraftu to bude. No. Takže, aby jsme se na to vrhli, co mě nejvíc dokáže naštvat. Když si prostě hezky srovnám sluchátka a dám si je do kapsy. Ale potom je vyndám a jsou prostě úplně zmuchlaný. Teď to nikdo nemohl udělat, že jo, to je úplně nemožný, teď jsou úplně zamataný a tak. A přitom jsem si tak hezky snažila. No, nic, tak jdeme dál. Takže, když prostě třeba najdu nějakou skupinu zpěveckou a není ani moc známá, ale asi tak přibližně týden trvá do něčeho, do toho, než prostě to ví celá třída. Já to nechápu, já se o tom prostě nezmiňuju, tak já nevím. Za třetí, když si řeknu, že tenhle den prostě nikam půjdu ven s kamarádkama a že nebudu na počítači. No, ale když přijdu prostě ze školy, tak si řeknu, že se jenom podívám jako na YouTube, jestli někdo nevydal třeba nějaký nový video a tak, že se ještě kouknu na Facebook, ale potom se do toho prostě nějak zakoukám a než se naděju, tak už je 8 hodin. To je fakt jako. Za čtvrtý, když prostě učitelka řekne, že nic nepíšem, tak je to v pohodě. A prostě přijdu domů a kouknu se na internet. Tam je napsáno, že teda píšem, tak si to učím aspoň tak 2 hodiny. A potom, když jsem ve škole, tak zjistím, že to opravdu píšeme až příští týden. A prostě já to do té doby zapomenu a musím se to učit znova. To je hrozný. A poslední, když mám někam jet a hrozně se tam těším, třeba do akvaparku, do Aquablác Praha. Ale potom onemocním. Jako, to je fakt strašný. Takže pardon za menší střih, já mám, to neřešte. Takže jo, takže to je prostě všechno, co mě nejvíc dokáže naštvat. Je to strašný, já to úplně nenávidím. Ale tady to bude asi celý video, je kratší, já to vím. A očekávejte, že budu hodně aktivní, že budu vydávat i vlogy a tak. To si řekneme v budoucím videu, dneska ho taky vydám, takže já se s vámi zatím loučím a čau u dalšího videa.